Ne, dobré, ty si to hráš. Jo, tak nejhorší na světě, Herdine, my jsme všichni ty vole úplně nejlepší hráči, máme 4-6 titulů mistra České republiky, úplně všichni, a vy, jsi špatnej, vole, nikdo proti tomu není špatnější, to jsou samý hovna, ty jsi to největší hovno z nich, a proto my tady sedíme a čumíme a komentujeme, jak ty hraješ, místo toho, abychom my trénovali na e-sports. A já nekřičím, kurva, teďka křičím! Furt nějakej problém, nemůžu prostě hrát? Tak jsem prohrál, přiznal jsem, že je lepší jak já! Co víc po mně chcete? Hypujte radši toho hajase a dejte pokoj! Krásnej, znám ho. Známe ho všichni. Round 3. Shinobi Tomio Okamura. Hrdina všech xenofobních čuráků. Nejvíc triggeruje to, že nemůžu followovat shoulder bashem do ničeho. Jo běž! To je karma čuráku! Tomáš, za to ještě chtěl zhodit! Okay. Wow! Victory! Clip that shit! Jestli ti vadí, jestli jsi jeden z těch, kterým vadí, jestli hodně řvu, tak mám pro tebe dobrou zprávu. Myslím, že to někdy už pominulo, protože teďka nejenom, že mám krabičku, alias hardwareový kompresor, který by měl limitovat moje řvaní. Teďka mám dokonce ještě na to softwareový kompresor. Takže bych neměl do prdele ti vadit ty řvo! Pohodě? Get some help. Ahoj, babi. Tak jaký mají dneska slevy v Kauflandu, huh? Mám docela hlad. Nechcete mi uvařit oběd, paní mámo? Jo, myslím, že mám v kalhotech trochu ty sekaný, co byste mohla použít. Jseš mrtvej! Posral jsi to! Aj! Au! Au! Strčit ty svoje srdíčka do špic. Jak nic moc. Co jsi jako čekal, že budu rozjíždět Centurina, co má reputaci 26? Prostě je dobrý, no. Co po mně chceš? Já jsem prostě uznal, že... V klidu, jo? Sedím práce, je tu zima, jak prase, mám nohy narvaný přímo topu a stejně mi mrzlou, tak snad mě zahřeje tvůj stream. Ježíš, to si napsal pěkně, píny si, vlez do mě, pojď, tě zahřeju svým hřitním svalstvem. Wait, what? Budem dělat, že se předchozích 10 vteřin nestalo. Jo, okej. Okay. Ale vy? S těma nervama, co z vás mám furt. Takhle se mi klepou ruce, to se pak hraje hovno. Jak si geluješ ochlupení, pěkně natvrdo. Abych pořádně stimuloval svým partnerkám klitoris u toho. Partnerkám klitoris. On používá hlavu. Mizeru. Ty vole! On je zase dal.
Umři! Konečně jsem ho zabil. Konečně Yasuo padl. Praskla mi cévka. Tak se z toho neposer hlavně, no pozdě. Pozdě, už jsou mi trochu. Ne. To prdele. Umí on vůbec nějaký ty dodge? W, rychlý vítr, rychlý vítr pravý, ne, to, on to umí jen dopředu. Neumí nic. Au. O můj bože, ten zone attack. What the fuck happened? Co to kurva bylo? Co to do prdele bylo? Jsem mu dal kritikál nebo tak něco, ne? Co říkáš na můj song, pěkný Jeffe? Mohl bys tam dát něco jiného než Tomia Okamuru? Jo, a vlastně ty vole, mě až ty došlo, že ten song je seriózní, že to není žádná trolovina, že to fakt udělali, protože ho chtěli podpořit, nebo dostali zaplaceno. Byl by family friendly, ale ten usně by k tomu pomohl. To je už nechutá, to chceš? Mám hrát jednu hru celou takhle? Jste tady úsměv tolik, hm? Tak jo, tak jdeme ho rozbít takhle jednou, ale asi nebudu moc mluvit. No ne. O můj bože! O můj bože! Kudla fix do prdele do žiti, kurva, perkele, herkot, himl! Já se bojím, maminko. Ne. Au, nepíchej mě, hajzle. Proč je dneska všechno tak strašně zasraně close? Spiny zadarmo? Když mi nadáváte suby? Co? Jaká drzost? Gifti někou suba, jestli chceš spin do prdele. Ty myslíš, že tady budu dělat čuráka jen tak ze sebe? Jaká drzost! Končím. Dej nakonec, ne, nedám. Jo, tak jo, super plechu, dobře. Dáme ten spin. Jestliš to ty, dáme ten spin, jo? Něco si dáme, já doufám, že vám padne ta slivovička. Dobrou.